Čau, tady Alex, vítejte na kanále Alex hraje. Dneska tady máme hru 99 Nights in the Forest a jsem tady s mýma dvouma kamarádama. Ahoj, pozdravte lidem. Čauko lidi. Čauko. A dneska máme za úkol zachránit všechny děti a přežít aspoň 50 dní. Tak jdeme na to. Začneme kácet nějaký stromy, vy taky kácejte, jo? Já jdu sbírat maso. Dobře, dobře. Nějaký zásoby potom ať máme, chápu. Hele, kam mám dávat saplingy, se ptám. Hnedka sníte, no. No jasný, Na že jo? kupičku. Na kupičku, hele. Sofie nazbírala nějaký pumpkiny. Když tak v komentářích budete mít Sofin kanál, tak házejte odběr. Tak, máme tady další strom, sapling, blok. Tak mám tady uhlí, mám tady... Já jsem to nedohodil. Kam to, co se teď stalo? No, jsem přidal trošku. Pouť! Našel jsem pouť. Jo, to vám taky potom ukážeme lidi, tady v té hře taky takový karneval, takže se tam půjdeme podívat potom. No tady je Česka. Tak, jak jsem říkal v dnešním jako let's play, tak musíme přežít 50 dní aspoň. Což nebude až tak náročný, protože budeme mít postele. Budeme mít postele, že jo, takže to bude rychle. A mohli bychom udělat třeba challenge, že nesmíme ani jednou chcípnout, což jako bude těžký, ale nějak se to jako dá zvládnout. Zrovna jsem teď našla bandáž, takže jako umírat se nebude. No, už myslím, že ona už umřela. No já taky. Spírá. Máš spíru? Jdu nabodnout. Já někoho jdu nabodnout. OK. Můj cíl je ochotit si nějakýho vlka. Kámo, zrovna jsem jednou sejmu. Aha, tak nevadí. A Tak na to... vlk se okoučovat nebude. No, tak na to potřebuju tu, hele, ono tady. Hele, já jsem mu chtěl dát flashbang. Tak on zmizel, nevadí, je tady tak vlk. mám ochočit vlka, já můžu vlka. Máš tu flétnu? Yep. No, tak si ho ochoč, jestli ti to půjde. Ale jsem u zimního biomu. Jsem u zimního biomu, podívej. Co tady je? Je mi zima, hele, je mi zima. Jo, potkal jsem mi Sofie. 2 bunny food. Beanie Arctic Ball. Fox Pelt, bunny food. Jo. Tak kde se vlcí? Polar bear hat. On je naštvaný králík. No on se na tebe naštval králík, jo, mi chce říct. Přesně. Tak to jo. Ale tady máme belísky. Nevím, jak se tomu říká v češtině. Když jsem Čech, ale nevadí. Tak, já bych potřeboval lepší sak. Tady zabijeme králíka. Hej, kam utíkaš, pojď sem. Aj škoda, nepadla mi bunny food. Potřebuju bunny food. Pilsky. Potem. Zase nic. Maličký. Ach jo. Pojď tady další. Snad budu mít štěstí už teďkom. A zase nic, tak co to je? Ach jo. Pojď tady další. A máme vlka. Jo, ochočenýho. Ano. Jmenuje se Marshmallow, ne? To Marshmallow. Tak. Přivítejte do naší série Marshmallow, no. Kam ten normálně bude žít celou dobu. Jako, pokusíme se. Odteď. Schovám si ho do vaku. No teď ne. Neschováme ho. Kiwi jde schovat. Kiwi? Jo, Kiwi jde schovat do vaku. Jaký kiwi? Kiwi, ty nevíš, že je ve hře Kiwi? No. Ono je ve hře Kiwi. Fakt? Jo. Tak jakoby já to dlouho nehrál, takže... Včera. Ale nepotkal jsem kiwi, hele.
Takže jako, No, včera jsme to trošku hrali, všichni poumírali. to se nestalo nikdy. Já bych potřeboval armor. Tak hledej, hele. No jakoby hledám. Počkej. To je tohle. Vypadá jak nějaký UFO. Česka otevíráme. Pojď, co mi padne, doufám, že ten. Buď sák novej, anebo revolver. Tak to jsem si přesně nepřál, ale nevadí. Lepší než nic. Co pa je tady? Tady nic. Tady je další čestka, tak prosím ať padne něco dobrýho. Tak, jdeme si pro první dítě. Další revolver. No, neignorujte mě všichni. Máme Už uhlí. všichni to ignorovali. To? Boom. A přežil jen jeden. Chudák. Už nepřežil ani ten jeden. Mám hlad. Ještě, že máme to pumpkiny. Kubo, Co ne? měli bychom jako udělat už ty postele, jako hodilo by se to. Jakoby... Marshmallow tady hezky sedí u nás. Ano, trošku jako jsou pálí ocásek, ale bude to v pohodě. Snad. Takový trošku pálený ocásek, no. To se stává. Já fakt nemám štěstí na ty bunny footy. Já už to tam dávno dal. Já ne, ale... Já na to nemám štěstí Old Road. vůbec. Old Road. O, Avok. Potřebujeme sundial. Že nějaký Kolik mám skrpy. vůbec na to? Z vlka máš tolik, to je hodně. Kam mám ochočit dalšího vlka? No já si chci jaký někoho, jako, no, nebo ne někoho, prostě ochotit si vlka. Ale potřeboval bych flétnu. Už nemám. Jo, fletnu máš nedaleko, kámo, zrovna tam máš boudu nedaleko. No. Já nevím, jako nevidím, kolik máme těch. Čeho? Jo, 6 jich máme, dobrý. No já Vykraftíme, jdu pro druhý dítě. vykraftíme sundial, dáme sem. Jo, děkuju. Tak můžu si jít pro vlka. Aspoň. Myslíš, že bych mohl jako ochočit toho? Tu... srnku, nebo co to je? Hele, jako... Máš s tím nějaký problém? Že mu říkám srnka. Kámo, já můžu, ne, umřu. Vypnul jsem i Mám, toho vlka. nemám. Potřebuju steak. Hlásím. Kámo, něco můžu mít navíc, co mu bude navíc. Jo, karnival je tu. Já musím zabít vlka. Jako, Já mám dítě rychle. navíc, ale. Jo, takhle. Yes. A můžu si ochočit. Karneval je? Jo, je karnival. Kde byl? Půjdem Kde? do Kde? obědu. Kde? Povězí, tady. Ne, alfa vlku nech mě. Tady máš. Kluku. Počkej. Tohle je těžký pro mě. Až moc. I potom karíku. Musím obětovat tu život. Pro vlčíka tady. Tady vem si to. Vem si to. Tak. Kubo, můžu si prosím, nemůžu si vzít, jak vidím. Potřebuju steak. I need Ne, stůj! steak. Ale kde můžu najít? Jo, tady můžu najít steak. Yes. Máme další a ten se jmenuje Tofu. Tofu. Ano. Pojď tofu. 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 Říkat tofu. Můj tofu. Tak, kluku. Pojď. A pojď. Žrký. Pojď, jde si tofu. Tak. Poběž. No se nám trošku zpomalil. No, už je tady. Yes. Yes.
Dobrý. Tak, tady si dej. A já musím Oho. najít posledního vlka Ty tady. jsou roztomilí. Já jdu na ten karneval. Pojď. Já si jdu Ty. pro Ty. nějakou, já chci kosu, Dobrý, kámo. má Ty steak. tam můžeš získat kosu a to je Na. OP. Mám jelly beana. Pojď jelly beana, jdeme. Yes. Kubo, jako nechci flexit, ale já mám jelly beana. Jo, počkej, to jde sem. Pojď jelly beana, pojď. Tak, jdeme. Je to skočil do koš? Jdeme, pojď. Čum, tady mám jelly beana. Pojď sem. Koukej. Jelly bean. Okay, vezmu si pumpkin. A jdeme na výpravu s jelly beanem. Alexi, počkej, pojď sem. Běžím. Jo, děkuju. Pojď jelly beana, jdeme. Tak a já jdu do toho. Já jdu taky s jelly beanem, pojď, jdeme. Ne, já jdu sám, protože by tam mohl umřít a to se mi nechce. To je Jo, ta věc, kterou nechci, aby se stala. nevadí. Potřebujete někdo revolver? Já ho mám. Mám. Tak. Když se to snaží být hororový, tak to normálně hodí, ale na začátek. Tak doufám, že mám správnou cestu. Tak, jdeme po šipkách. Tady je slepá do prčic, já trefil tu slepou. Jo, tak aspoň, že to jsem tam našel taky. Dobrý. Jsme na to 2, takže bychom to měli dát. No, tak na 100%. Jdeme správně. Tak. Měli bychom tady být už teď. Yep. Máš jich docela dost u sebe. Já vím, taky jsem si, všiml. Ne, ještě, že jsem měl ten bandáž. Tak lidi, první challenge nesplněno, jako... Měl jsem málo prostě. První challenge a porušil ji hned Alex normálně. Přesně, a to jsem jí vymyslel, no nevadí. Já chci kosu, to je jediný, co si Hej, chci. kdybyste někdo měl good fuck, tak jestli byste měl, když tak přinesl. Já mám všechno Tady možný, máš, Alex. jenom Děkuju. ne good fuck. Dej mi kosu, jestli tam bude. Co jsi dostal? Bouncing blade. Počkej. To je mega good. Tak. Já umřu vlastně nahlas, že mi to ještě Teď je ze mě jakoby tak trochu jako upír, jo. Jdeme už. Radši půjdem. Já jakoby Nechci bych umřít na taky hlavě. potřeboval good Počkej, sack. ona by tam měla být farma dýňová. Já nemám dobrý sak, takže mi je jako k ničemu. Nebo jako, Ale jako najíst. jo. To jsme trefili zrovna hro. No, a už mi to Dneska píše, na že nás mám útočí, jo. Jo, dobrý. dost. No, jim sterový dýně. Tak nenašli jsme dýni, ale čestku. Ale ono to je fakt je pole dýní. Jo, tak já dostal potion. To jsou candy. Jenom Tak candy. běžíme. Mňau. A kde jsi? Počkej na mě, kluku. Pojď. Pojď sem, stůj. Pojď. Ty jsi žába. Jo. Já jsem tě proměnil v žábu. Jo. Tak počkej, to chci ukázat Sofii, že jsi žába. Počkej, jdeme na to pole, já mám docela hlad. Nějaký. Myslíš, že po mně půjdou vlci, když jsem žába? Ne, ale po mně jo. Oni po mně nejdou. Ne. Dobrý. A už nic, už jsem zpátky. Škoda. Ne. Myslím, že je dobrý, jak chodím s tím dělem v ruce. Hele, půjdem. Našli jsme farmu a teď kudy to bylo? Tudy, že jo? Mělo by to být. Tady jo. Tak. Běžíme jako robot, kámo. Tak jsme špatně. Ne, dobrý. Tak. I got it in the morning to night. Tady je barák, už je Tam je- někdo tam byla vylutil, česká. jak vidím. Ne, židle tady nechal.
Někdo. Sofie. Asi jo. Jelly bean. To není můj. Jde s náma. Tam je další barák. Já beru svíčku. A teď čekej. Kde byly ty baráky? Jeden barák chci najít. Tady je. No ale ne tady ten, já myslím takový ty Jo. jako eventový. Yep. Kanister jsem dostal. No a už po mně běží vlk. A další vlk. Tak tamhle vidím alfa A vlka. další Tamhle vlk. vidím alfa vlka, tak tam nejdu. Ještě na mě poběží další 3, ne? Že je takový, no proč ne? Ne. Už bych šel, bej tebou, Kubo. Ne, já to chci vzít. Kam štveš mě, pojď sem. Kubo, dělej, pojď domů. Kam oni nabral vlk. Aha. Teď už jdu domů. Tak, já si přebiju. Utíkej, Foreste. My už máme druhý dítě, ani jsem si toho nevšiml. 3, ne? Už. Ne, 2. Ne, druhý, máš pravdu, já jsem ho nesl před svou sebe, co dobu. O, Jelly Bean běží na ně, koukej na ně. Tofu! Tofu, jako... Musíš To musím vypustit i toho. Kámo, já jsem mohl vypustit oba dva a úplně vědět, že Tak počkejte, ale dobrý. Já ho dám sem. Jelly Bean, nepojď. Tady máš bráchy. Pětku. Tady máš bráchy. Tady si k ním sedni. A buď tady. Jak tady seděj. To je naše Já můžu armáda. okočit ještě dalšího, jestli chceš. Tak já si počkám na den. Nebo nemusím. A já jdu. Hej, já Já- ti seženu jídlo. Ok. Tak kde jste? Vlci, pojďte ke mně. Normálně lov vlku. Tady jeden, boom. Boom, boom. Tak a tebe jsem slyšel, pojď sem. No, kluku. Piv. Dobrý. Co to je? Kam ty jsi měl dobrý laky. No jo, no. Tak. Potřebuju steakoš, hele. Ne, Jay, zaspívej mu a já mu to klidně dám. Taky tady jsou tady. Prostě chill. Já mám jídlo, já mám všechno. Zpívám. Tak, Vím to. tady má steak, tady máš tohle. Pojď ještě. Jau! Had jeden. Tak, Už bych ho ten upálil. tě asi úplně rád nemá. Vyšinu to udělali sobě. Tak další. Tady máš steak. Tady máš tady to. Yes? Hej? Dej to od něj a zpátky k němu. Tak. Člověk se rozběhne teďka po mně. Oh. Dobrý. Poslední. Tady má toto. Tady. Já potřebuji jenom steak. Tak. A tady ten se jmenuje puding. Máme pudinga. Let's go. A tady je další ještě. Nemůžeš ukočit 3, můžeš jen 2. Bohužel. Pudingu, běž na něj. Ne, a ti neumře. Pudingu, pojď. Já vím, dává větší demiček alfa vlk, ale hlavně ať ti neumře. Jakože nechtěl bych taky, no, aby mi umřel. Sofie, Pojď, ty děláš pudingu. nějak blízko k baráku, ty? To je. Kubo, musíš jako trust the process. Jo. Ještě mi sežeň jednu bunny food. Já jsem se lekl pudinga. Tak pojďme. Pojďte, jdeme na výpravu, kucí. Oba Bereš, dva to tam zapnu. bereš vyvenčit, jo? Ne, já si jdu dosáhnout na výpravu. Kámo, proč je to tak pomalu? Co kde mě kousnul? O tak! Mom. Čekej. Mňom. To Tak prekínka. sežrali. Tak Já, pojďte, kucí, já jdeme na neumím výpravu. sát, nemá potržítko. Takže co Tak. tady můžeme najít?
Jdete za mnou? Hej, já nejdu na vycházku, já běžím, kluci. Teď nějaký baračík. Kanister. Tak, jak too long? Tak to ne, kluku. Tak, jak se jmenuje tady v Robloxu? Ukáž? Kluci, tak to ne. Jo, jo. Hej, vyzkouším jejich odvážnost. Když tak mi možná umřou vlci, ale... No tak a teď se hlavně nehnout. Já tady mám přímo pod celou sovu. Aha, nechtěl bych. Tak, Kluci. a puding už není puding, ale jsem tady dvakrát já teďkom. Dobrá práce, přežiju jen jeden. Počkej. Ne, neumřeli ti vlci. Jeden mi umřel. Jaj. Pojď sem. Pojď. Oba dva mi umřeli. Nebo počkej, já tě přejmenuju. Kámo, ta sova chce skočit ještě 3krát snad dolů. Bude to pumpkin. Tak. Pumpkine. Seď. Já jsem do té sovy trošku zabudnul kunaj. Aha. Takhle. Jako nechci nic říkat, ale náš fire za chvíli jakoby nebude fireovat. Hej, na ty na vlky povolaný tou sovou, tak nefunguje flétna. Ne? Co mám vůbec, co jsem jo, Na tebe asi běží ten, ne? Jak se jmenuje? 2, 3, 4, 5, 6. Jo, dobrý. Sova Mám- i ten druhý, ne? Jelen ne. Ne? To je galantní jelen. Už se otevřeli? Oni se otevřeli sami ty dveře. Dítěti. Já jdu se podívat. Jdem to tady prozkoumat. Mám strong X u toho dítěte, kdo chce, tak si k ní pro ní dojděte. Já mám good X, mně to stačí. Marshmallow, tofu, tady umřeli. Sofie, máš good X? Je takhle. Kubo, tak Proč ji neslyším? ty předpokládám, že asi good X máš, ne? Nebo lepší. Já mám strong X. Jo, dobrý. Sofie nemluví, jak vidím, nevadí. Jelly bean si tady užívá, pumpkin taky. Všechno je v pohodě. Kubo, tak nasekáš nějaký dříví, aby jsme to dali do toho potom. Já teďka ochoču vlka. Jo. O, jo, aha. Tady jsou ty flétny. Tu je karneval. Revolver ammo, to si vezmu. Charlie, já mám Charlie. Charlie, jsi tu? Ano, teď jsem to chtěl říct. Pojď Charlie, jdeme. Otevírám čestu, co mi padne. Strong flashlight, tak toho vysvítím pořádně. Ty kráso, no má dostane flashbang. Den 14, už máme, jsem si všiml. Musíme dělat ty postele, Ready no. for upgrade mám. Flétnu. Takhle. Počkej, ty když si upgradeuješ jako flétnu, tak jich můžeš potom ochočit víc, ne? Nevím. Ale vím, že pak můžeš na alfa vlky. Jo. Kaž to mi padne. A pak můžeš, až si vyupgradíš znovu, tak můžeš jít na medvědy. O, tak to je dobrý. Tak jo, mám oba dva. To Charlie, tak je bíl, taková
narůžověla trošku, ale jinak je skoro bílá. No počkej, vidím dobře nebo ne? Ne, tak ona je šedá. Já musím přijít v No noci. šedá. Ne, kámo se divím, že jsem zjistil až teď. Nevadí, no, aspoň jsem to zkusil. Teď jsem oba dva. Až. Já. Yes. Pojďte, sem pojď. Oh, K Pumpkinovi. oh. Dobrý. K Běžím Pumpkinovi, za jo. váma. No, k týmu. Já říkal, že to jídlo sníte rychle, kámo, že to ani neuvidíme. Běžím s hodně jako zásobama. Jo, vidím, po tobě běží i jelen. Jo, už ne. Tak. Kde je Pumpkin? To tady. Jsem se lekl, že ho nemám. Tady je ten dům. Běžím na něj. Počkej, ten je můj? Co děláš? Můžem tam oba dva. Jo, tak dobrý. You are hungry. Tak Já lost. dostal treat. Hunger loss. O, pohoda. To není pohoda, to není pohoda. Mm-mm. Ču. Máš problém, to Jelena. Jak to je ta písnička, Jelena nebo ne? Cože? Malý budulínek. Já to zpívat nebudu, protože jako chápeš YouTube, ale no, to je jedno. Už mě zase ber. No ale Nevadí, začíná to nevadí. takhle, Tady je. dobrý den. Potom tamto, no, Jo. Sofie a teď vysvětluj. Běží po mně medvěd. Já jsem umřela, protože jsem neměla jídlo. O, nebylo Já jsem nikde hotovej. kolem. Já jsem jako hodně hotový. A co mám dělat, když mám jednu flétnu? Dobrý. Já zkusím sundat i toho medvěda. Jo, tak to zkus. Až umřeš, jak se budeš divit. Jo, díky za upřímnost. Děček, máš se zase nebo ten strom a že... Je mrtvej, mimochodem. Medvěd jsi tak trošku jakože spadl. Sofie taky, hele. No, toho jsem si taky všiml. Nevadí, akorát vadí Kuba, to... prosím, neber mi ty věci, jo? Kam, proč to trefí všechny vlky okolo? You are hungry, taky jsem si všiml, kluku. Jako, nechci nic říkat. Děkuju. A já už bych zasmul prostě, kámo. Ne, nemůžeš. Zakázáno. Takhle to nebude. Kachničky tam dávat nechci. Mé. Už máme den Ne, 19, ne, to je ne, hrozně ne. málo. Hej, když si uvědomí, že musíme dát ještě jako Prostě den železný 50. armor. Já nepotřebuju. Teď až umřeš, jak se budeš divit, co? Tak já mu to hupíra. Jo, děkuju. Co mám vůbec u tebe? Jo, tuhle svíčku. A já si říkám, že proč koukám pořád na baráky, kámo. Tak. Ah, Yes. tak to tady neprojdu. Buď to jedno nebo druhý, že se po mně rozběhne. Já jsem Uka? zase... Hej, já mám Ani to hlad. lucky. Kámo, Alexi, ty jsi hladový jak ve hře, taky v realitě, kámo. Jako by dal bych si něco. No, přesně o toho mluví. Co dělá alfa vlk v zimním biomu? Jo, tak to se mě neptej. Hop. Kámo, Poslední, to kolik se jich po mně rozeběhlo? Asi jsem, kámo, střel do lídra, kámo. poslední kit. Asi 9 nám chybí. lišek se po mně rozeběhlo. Já jsem se netrefil. Lidi, doufám, že se vám zatím video líbí. Pokud jo, zanechte like a odběr. Ha! Ne, Tady pršej lišky. lišky.
Kam oni prostě letějí třeba 50 km. Sofie, jak ti to jde, hele? Začít padat. What the hell? Jako dobrý. Jo. To co se stalo? Kámo, Alexi, víš, co se stalo, čum? Já, kámo, normálně, že se skupím lišky a normálně je pak sestřem všechny naraz tím laser kanonem. Mhm. Kámo, jak se skupili, kámo, tak jedna skočila na druhou a takhle třeba jich 6 odlítlo. Aha. Cápky, že bye bye a odletěli. Tak to. Si řekl pápa. Tady mám X, tady mám ničemu. Už bych zase něco řekl. To co po mně jde? Čumek se střem teďka. Fuj, jsem se podělal. To se nemůže dát jako do cenzury, ne? Já jsem slyšel to slovíčko, který si chtěl říct. Úplně jsem to měl jako v hlavě. Morový doktor tady je. Jaký doktor? Morový doktor. Takhle. Sova má totiž masku morovýho doktora. Já jako nechci nic říkat, proč tam pouštíš TikTok. Dobře, já Jakoby, říkám. Nekoucej do mě, ti říkám. No, trošku jsem se healnul. musíš to hodit. A už se mnou nemůžeš mít Alexi. problém. Mm, Já s tím můžu házet. já vím, pojď to. Ne, Tak nic. Ne. teď ne, hele, jako. Jo, teď ne. Takhle. A, Yes, mami. Vůbec nežel vůbec pro třetí. Když už tam jednu mám. víš co je tady to vůbec? Jo. I'm running for my life. Hej, já jsem tady v té hře fakt jak Irila, že mám furt hlad. To je jako furt. Konečně. Chvilku dokážu zůstat v tom zemí bojem. Ale mám hlad! Taky máš hlad, jo? Yep. To máme stejný. Vlku, jdeš mi k snědku. Vlk byl k snědku. Dobrý, zabil jsem králíky, jak máme aspoň něco. Fuj, jsem se lekal. Já potřebuju, abyste mi udělali farmu na to, Proč to je ten potion? na karotky a udělat mi... Já jo, jsem se zrovna crocpot. vrátil s Silzou. Já to asi s ním. Ne, nemůžu. Silzou? Nevadí. Jo. Potion. Já mám obrácený chození. Já potřebuji míru Mně starving. se líbí, Já jak jsem tady... mrtvej. Prší. Ne, nejsem. Jsem. Ha? Tak jsi nebo ne? Jasně. A to znamená co? No, že jako... Je to takový Ještě. divný, no. Mohla bys nám už udělat něco na jídlo. Ale jako nebude moc udělat něco na jídlo, když nám zmizí všechno dřevo ve stěnách. A proto jsem to chtěl udělat stěny, až bude mít poslední kámo oheň. Potřebovali jsme měli místo. Já jsem se trefil jenom dvakrát. Sofie, ty máš kladivo? Jako hammer. Bro, Prostě máš. hej, to nejde. Můžu, prosím. Dobrý. Dobrý. To znamená co? Potřebuju pumpkin. Ne. Jo, tady je pumpkin. Hej, potřebujete teď na něco dřevo nebo ne? Jo, Já bych- jestli nejseš u hladově, tak jo. Já bych to udělal asi Aklens. Tak uhladovíme všichni. No, to nevadí. Se stává. Kam prožil po mně? Postarejte se o ně vy. Já jsem jiný. Tak to si dobrý teda. Nebo koukat, jak to zvládáte. No vidíte, zvládli jste to. Máte ten amulet, nebo co to je? Tamhle.
Všichni vyhledujeme, jupi, ruce nahoru. Pojďte sem všichni. Ke mně. Počkej chvilku. Rychle. Já těžím dřevo, máš smůlu. Dělej. Potom. Co vy ty taky? Tak asi nic, no. Já mám bombu. No, máš smůlu. U nohy. Ne, to není bomba. To je ten kámen. Takovouhle. Hej, Alexi, pojď za mnou. Jdu. No. No, nestihli jsme to. Dobrý, už to nemám. Jakoby ty tady kuchtíš, jak vidím. Máme den 30, což jsem rád. My fakt uhladovíme, kámo. A to jdu, proč jsem to nechtěl tak malý, tady se nic nevejde. Dovnitř se nic nejde, proto jsem vám říkal, že počkáme se s tím na konec. Ne, jdeme ze začátku se. Tak já ti to můžu tak já to můžu ty zdi změnit, tam můžu je dát jako, aby to bylo větší. No jako to je teďka k ničemu, když za chvilku umřu na jídlo. No já pečem králíky. Mrkev. Running. Běžím. Tady máte nějaký jídlo aspoň. Kámo, jo, dobrý, chvilku jsem se lékl, že mi to seklo normálně. Nahoda misky spinka tady. Ja, počkej. Jo. Sofie ví, že jdou přesunout ty stany. Děti. Jo, já jsem je dala takové vedle sebe. Nebo máme dát někam jinam. Ne, asi dobrý teď. Dneska útočí, jo, když tak. Mhm. Co, dobrý. Udělal o jednu nohu. No, večer. You are hungry. A kde je to poslední děcko, to koala? To je, až bude mít 6. level na ohně. Neříkal jsi, že dneska večer útočí? No, útočí, no. A to kde je vidíš? Bylo to nahoře, že jsem to měl označení červeně. To může být i jelen, to může být cokoliv. Tak nevím. Koukej, můžeš vyběhnout, jestli tam se po tobě nerozeběhne jelen. Hej, Alexi, půjdeš pro jídlo. Jo. You are Hej, ty starving. nemáš gucák. No. Já mám pořád ten klasický. Tak se můžeme, počkej, jde to? Já už No, mám to Giant nejde. Sock. Mám, no. Bych se s tebou koně vyměnil, no, ale to nejde. To je jedno. Super. Jsem mrtvej. No. Mama.
Ne. Sofie, dáš to prosím pryč? Mějte se. Tak. Co to? Hungry Deer. Jakoby byl bych rád, kdyby mě někdo jako oživil. Sofie, dáš pryč prosím tu budku, co je za mnou? Tady Děkuju. to. Kdo má ze Hej, všech Kubo, nejvíc Kubo, hlad? máš ještě nějakou bandáž? Nemám. Kdo má Tak ze tady všech máš nejvíc moc. hlad? Já mám polovinu. Sofie, dáš pryč prosím tohleto? Mně to nejde, to je Ne. jedno. Tak tady máte polívku, když tak. No, díky. Počkej, a tady máš. No to hodíme do pryč, nějak nepotřebuje. Třeba to tady schováme za stůl. No počkej. Já jdu lovit králíky. Zatím. Já jdu pro takový ty zlatý čestky vyznačený. No už to začíná být lepší, už dělám polívky. Musíme vůbec začít dělat kámo. Alexi, Sázet kámo dřevo No. vedle kotle. mám pro tebe dárek. Jaký? Dobrý, To se těším. asi. To se těš, no. You are hungry. Hm. Dobrý. Počkej, dík, seš u ohně. Mhm. Počkej, zavře očička. Počkej. A u to No. ne, a díru. Tady, Děkuju. to je asi ten 25. Mhm. You are hungry. Kdo položil ten plot? Ten farming? Já. Alexi. Já vím, že to je Házej to křivý. dohromady. Já vím. Ne, házej to dohromady všechno. Ok. Tady ten Sofie, jsem, kde seš? tady ten jsem já nepoložil, jenom tady ten. Cože? Sofie, kde jsi? Teď jsem trošku dál, ale Vy to se vrátíme Jestli- tady, jo. Hm. Ne, tak sova. To je ještě horší. Alexi, No, tady není jeden, tady jich je 6 v sobě asi. fakt. Jo. Kámo, Proto- ono Já je dám hej, takhle, protože to tak se líp sbírá. ale hej, máte armor. No, potřebujete někdo. Já mám. No já mám a ten. Mimozemský. Pomoc, Já mám upírský, takže pohoda. pomoc. Kámo. No tak ta kámo sova mi dává. Flashbang. Play. Jo, on na ní taky funguje flashbang, aha. Ne, já umírám na stravu, já potřebuji jídlo. já Máš potřebuji tam jídlo, polívku? jídlo. Kde je polívka, kde je polívka? Ne, to je polívka. Ty jsi nestihla. Ach jo. A je tam polívka, jenom ty jsi slepej asi. Jo, někdo se vemte ještě banda. Jo, aha, ty jsi hry dovnitř. Máme den 36. Ještě... No, tak co mám vykopat? Sofie, tohle to, jestli si uhnáš. A dáš mi to? Děkuju. Čum, Alexi. Tak, kluků. To bude polívek. Sofie, já to slyšel. No ale já To ne. jsem nesnědla. To jsem Ne. nesnědla, to nebyla já, to byl Alex. Já. Ty. Já. Ty. Máme den 48, ještě 8 dní. Což Dobrý, bude... nashledanou. Hej, hlídejte si 42. oheň, máte tam 6. Takhle. Co to nás zatím učíme, to dodám, že?
Chce někdo takovou tu větší tu zřetelnou, takovou tu strong. Já mám. A ty Kubo? Jo. Co? Tu lepší svítilnu. No já už Tu mám úplně strong. všechno, já už mám všechno na maxu. Mně je tak líto jí tu nechat. I need papat. Tak. You are hungry. I'm hungry. Papat uhlí. Takhle. Papat, ano. No jakoby chtělo by to jako zachránit to poslední dítě, ale jak vidím, tak to asi nepůjde. To dítě se to nezaslouží. No to taky. No, my se tam nedostaneme, že se nám skoro uhasí oheň. Máme 6%. To dáme, jsem dobrý. No jakoby 50 dní dáme, no. No, To končí video, že jo, ale ty děti jako... Já mám strong X. Hlavně, že když jsem vám říkal, kdo chce, můžete si vzít Strongx, máte ji tady. Ale já bych vypustil Jo. naši armádu, ať je tam. Být váma pozor, jdou vám tam ti. Já vypustím Nesterou. Jelly Bean a bude klid. Jelibína. Ne, já umírám na stravu, pomoc. Stravu. No. No jak jsi si na to Prosím, vzpomněl? pomůžete mi. Já nejsem doma, já jsem v dungeonu. Co děláš u dungeonu? Ty Ale asi ty ho doběhneš pro jako mě. vybijím. Já jakoby nechci říkat, oni mě tady jako napadají. No tak běž pryč. Budeš Můžeš muset mě jít počkat, Sofie. zachránit. Ne. Hele, Sofie, časuje dost. Časuje. Jako jo. Budeš muset čekat. To ne. A zrovna jsem před takovou tou zlatou bednou. No jo. To je štěstí. Já jsem asi taky mrtvej. Kámo, to jsem, vám no. lepne. Kubo, prosím, ty jsi u mě blízko, nesmíš umřít. Jelly Bean to tak trochu nezvládl. Kámo, začne sadí na psa. Tak vy jste hodně daleko. Tak já říkám, že já jsem šel do Strongholdu. Do strom... Ne, Kuba bude Nehrajeme ode mě Minecraft, celkem jo, když blízko. tak. No, vám se to jmenuje Stronghold. No, nehrajeme Minecraft. No, se to Alex říká Stronghold. Pomoc. Nehrajeme Minecraft. Pomoc. Pomoc. Jako mě nevadí, že jako zmizí tolik jako ten oheň, mě to nějak nevadí. No, tobě ne. Asi když jak šel někam kámo do rohu. Já, Kubo, co tam děláš, jako? Lůtím věci. Dobrý, jdeme. Tak jako pro nás to vypadá bídně. Musí nás Kuba zachránit. No, Velice? Kubo, The campfire is almost out. Hezký. Hezký. Krása. Kubo, prosím, pomůžeš mi. Čekej chvilku. On ani neví, kde Říká- seš teďkom. Říkám, času je dost. Není. Jako pro mě je. No Mě to pro nějak tebe. nevadí. Pro nás ne, já se to nudím. Ale já času mám dost, takže nudit se můžeš ještě dlouho. Aha. Tak nic. Ale teď už tě ani nemůžu pozorovat. Ne. Ale on tebe, jo. Ne. Ale jo. on tě vidí. A tady to šlejte taky. Jsem mi tam nechala na zemi. Tamhle to bude Sofie, si myslím. Někde úplně pryč, asi něco Jo, se jo, to jsem já. To jsem já. Já jsem u campfireu, nebo jako u naší bejsky. A děláme tu společnost Alpha Vlk, jo? Tak ho Ty sejmu. běžíš už. Sejmi ho. Jo, Ty tam. spíš sejmu skoro mě. Já nevidím. Já tam vidím tvoji obrovskou značku Revive.
Koukej, kolik toho tady je. Já mám milion věcí do ohně, takže... Dobře pro tebe. Au. Kámo, já už myslím, že jsi znova umřel na blesk, kámo. Dávej Neboj. pozor, blesk tě může zabít. Wow. No, ale ty máš tolik HP, že... Jo, by to když mě nezabralo. budete revivenout, tak tam máte návštěvu. Já vím, kultisti. Ej, počkej, ještě Alexe nerevivuj. Cože? Já se pak nedostanu domů. Proč byste se nedostali domů, mi řekni. Nebudu vědět cestu. No, já jsem... Tak blbá, já si to nemůžu zapamatovat. Však máš mapu. Máme 0, juhu. A jo, už jo, dobrý. Máš Tak už jel ne. také na tréninku. Tak už ne. Tak někdy příště. Tak už zase. Ne, Sofie. Thank you very much. Harry Potter. OK, chápu. Ne, Ne, vůbec ne. ne, to není on. Tak kdo to je? Ty. Jo, takhle. Já to chci to. Hej kámo, vím, že dvouhlavej pes. Ty kráso. Přežijte si, já si jdu do ledového bránu. A co když nepřežiješ ty? Tak já myslím, že já přežiju. Jo? Nikdo si myslím, že nepřežil stavy. Který před chvilkou umřeli. Kuba zabíjí. Tak jako já ještě neumřel, hele. To se umře minimálně dvakrát každý jeden. To se nikdy nestalo. No jo, jako to se nikdy nestalo. To nejsme my, jako o nás nemluvíš. Alexi, pojď se mnou, jdeme pro dřevo, potom. Počekaj. Naze. No. Jak? To ne. Tak jakoby... Mě to tak trošku jako nejde. Jo, tady. Ne. Kámo, co děláš, Vlku? Strašně. You are hungry. Yippee! Yes. Ach jo. Tak Kubo, vrať se domů. Proč bys neměl vracet? Musíš. Proč? Musíš. Je to povinnost. Jako já nemusím, jestli nechci. Musíš. Hej, Alexe, jídlo. Já ti tady umřu. Tak máš tady polívky. Nemáš tady polívky. Polívčička. Proto jsem vám říkal, neutrácejte dřevo. První, co uděláte, postavíme co nejvíc zdí, aby jsme mohli co nejvíc ubránit. Přesně. Ubránit Moje je- slova. Kubo, To je na nic, kámo, když to jsou... Kubo, hej, Píšete- můžu vykraftit za chvíli, jakoby další krafťák. No jakoby... Končí video. Proč? Ne, Jo. musíme dát 99. Máme den 55. Dokud neumřeme. Hele, Alexi, mě nezajímá, že to budeš stříhat dlouho. Ale mě jo. That's my problem, takže jako... Sofie, teď začni natáčet ty. Jo, jako. Co to děláš 4 lední medvědi vedle sebe? Čekuji na tebe. Kámo, Aby tě pozdravili. Přesně. děláš si srandu? No. Proč bych si... Nechně. Fakt. Normálně. To je další, kámo. Hej, Alexi, a vykraftíme ten oil drill. To nám bude dávat to. Víte, velký sudy. Vypadlo ze mě Fuck. lůtu, že by se na to koukali, hele. Běžím. Daj pozor, mám Chci tady to celý ledního medvěda. vyžrát. Mám tady ledního medvěda. Vezmi si cokoliv, ale nevezmi si prosím jenom ta... A pak, že my furt umíráme. Ty krás. Hele, po mně běžejí 2 lední medvědi. Ale pořád A, si byl umřel. jsem, a byl jsem zmrzlej k tomu. Ale to mě To nevadí. nezajímá.
tak já jakoby nemůžu jít do toho zimního biomu, protože já tam tak trochu jakoby umřu. Já tam Neumřeš, umrznu. jen Mě tě to umrzne. zpomalí. Si jakoby jistý. Ano, jestli nejsi blbý. No jakoby, Ne, znáš no mě, to Alexia. Aj jo. Chci nechat ohřát. to jste neslyšeli. Hej, to jste Ua. neslyšeli. 3. Ua. U mě, tak, dobrý. Po Aha, mně jdou lišky, nebo co to je? po mně jde medvěd, hele. Aha, Já ano, vám to je říkal, že dobré. tady mám na návštěvě ledního medvěda. Jo, ale má málo Já už to aspoň. srandu. No neděláme. Já to se srandu. Alexi. Tak, 55 byl naše nejvyšší skoro, tak to je super. Tak já si myslím, že jsme jako tak jako, nevím no. My jsme asi jako dotočili. Jo, To dám. ona Sofie bere Kubu tak trochu sebou. Jo, je to si rovnou Nech líbí. mě. Je to líbí. Ne, Kubo, ne, počkej, ne. Hej, já bych tě zachránila. Je to k něčemu, když umřeš. Tak, 3, 2, 1, bum, kaput je kaput. Není. No, kámo, když je umrzlá, k tomu po ní běží medvěd, to je ten jelen. Žije. Však, já žiju. Však jsem ti říkala, že to nemáš líbovat. Teď pojďte se jít ho umře. Ach jaj. Má tam ledního medvěda. U Alexa. Už není no, protože je mrtvý asi. Předpokládám. Kámo, proč si musí Myslíš, pořád že je to spamovat ty spamovat? vlci? Myslíš, že mě to spavnou u ohně? Ne, nespavnou. Hej, hej, ale já teď fakt umřu. Baba, Já to říkám. Aha. Starving. já mám úplně jednu čárečko, oni se sem spamujou. No, Ale Tak. chápete, proč jsem to líbnul. Tak pojďte ale do toho. víte co? Pojďte do lobby. No. Tak doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, tak zanechte like, odběr a zvoneček a Sofie kanál jako v komentech, jo. Tak čau.